Čus, vítám vás všechny po hodně delší době, opět let's play. Chtěl bych se vám v první případě strašně omluvit za to, že do teďka nebyly nějaké videa moc z farmingu. Spíš nebyly žádný videa, let's play už vůbec. Nějak nebyl čas, technika tak nějak nebyla. Tak, chtěl bych se vás aj zeptat, jestli byste z téhle coufního mapy do 15 chtěli udělat nějakou sérii. Já jsem si právě teď tu mapu stáhl. Párkrát jsem ji hrál i ve 13kách. A vůbec jsem jako nezála špatná. Jak vidíte, jak jsem si, tak tady mám dva dvojčfáry. S Védrštatem, pardon. Ale koupil jsem si tady ty potvory. A pojedeme teda asi posíct, já bych šel udělat nejdřív trávu, je v tom nějak úvodním díle. Dát tam tu 12 louků. No, a asi tam nejdřív já dojedu sám a pak se vám ozvu. Tak jo. Tak, zatím, naschle. Tak jo, jsem zpět. Už jsme tady. Začal hnedka odsud. Chtěl bych se vám teda omluvit za to, že jsem to netočil teďka moc často ty videa. Jsem měl problémy jak s hrou, tak i s natáčením. Asi ty největší problémy byly s tou hrou, protože já jsem nemohl vyřešit ten problém, protože on to začal nejdřív, že jsme hráli s kamarádem multiplayer. A on se jednou, dvakrát, třikrát ke mně připojil bez problému. A po čtvrtý už nám to spadlo, že když jsem založil účet, tam bylo něco, jsem založil účet a on se k mě snažil připojit, tak mě spadla hra, spadlo mě to rovnou na plochu. Takže jsme se nepřipojili, tak jsem si říkal, no tak aspoň bych mohl natáčet teda z toho singlu. Single player jsem je taky nechtěl rozjet, dělám mi to úplně to sami, když jsem zapl mapu. Tak jsem si právě říkal, čím to může být. Ptal jsem se pár lidí, ti mě řekli, že to dělalo i hodně lidem, ale že tím to dělalo kvůli tomu, že to měli nějaký chybný mod, nebo že to dělalo prostě kvůli nějakému modu. Já jsem zkusil vlastně odinstalovat hru, vymazat všechny mody, všechny savey a momentálně nehraju ani nad tím novým patchi. Teď tam mám, myslím, tu 2.1. Já mám tam ten 2.2 nebo kolik tam byl, teď ten novej, no, už hodně starý, ale ten nejnovější, tak tím tam nemám, mám tam tu 2.1. Zatím se na to nemůžu stále stěžovat, zatím tu hru hraju, právě jsem nějak do toho největšího patchu nechce, si počkám asi až bude ten další patch, zatím všechny mody, které jsem chtěl, tak se mi tam rozjedou, takže zatím jako není problém. Jestli to bylo opravdu tím, že to byl nějaký chybný mod, nebo nevím. Ale to asi tím nebylo, já nevím, protože my jsme to vlastně hráli. A pak bez toho, když bychom přidali mod, tak se mi to už nerozjelo ani ten single player. Jsem chvilku rozjížděl aspoň ten single player a potom už se nerozjel ani ten. Tak se neviděl vůbec, čím to je. Tak jsem tam zkusil dát teda to no, všechno tam předělat. Nakonec se to podařilo, tak aspoň. Teďka jsem zkoušel ten single, tak ten jede. Možná v příštích dnech bych s ním zkusil ten multiplayer, jestli se rozjede.
Bylo by to dobrý, no. Docela hodně velká louka. Jsem si, že to bude menší. Jak vidíte, tak jsem si koupil tady do čvára. Přemýšlel, co bych v tomhle díle měl. Jako zevnitř vypadá hodně pěkně. Jsem právě přemýšlel, co bych si na tenhle díl koupil. Chtěl jsem koupit toho Holanda, ale s tím jsem jezdil na té základní mapě prakticky furt. Tak jsem si právě říkal, že si musím koupit něco jiného. Jsem si chtěl koupit toho Case, toho většího, ale ten zase nemá přední hydrauliku, takže toho bych tady stejně nepoužil. Tak vyhrál to nakonec Deutschfahrig. Přemýšlel jsem, že bych vlastně natáčel, jak jsem natáčel na ten můj kanál, ty videa s tou hudbou, bez komentování, takže to bych natáčel taky, občas. A že bych zkoušel i vlastně udělat nějakou let's play sérii. Třeba pokud teďka vlastně tady ta Sophieho mapa je nejlepší asi, která tady je, do těch 15, tak s tou bych asi teďka začal. Nebo kdyby potom v budoucnu byla nějaká jiná, bych to klidně zkusil. Pokud by vám to se líbilo, tak bych klidně v tom i pokračoval. Třeba jsem předtím přemýšlel, že bych zkoušel, že bych udělal nějakou sérii, ale z té základní mapy se mě série moc dělat nechtěla. Jako tak na půl jsem tu sérii tam začal dělat, to jo, ale bylo takový, nevím, no. Já mám sice rád ty starší stroje, nějaký starší Zetory, no i ty noviny Zetory. Mám prostě Zetor jak značku rád, ale když jsem se tak díval, tak žádná, ještě pořádná menší mapa, ani Poláci zatím žádnou menší mapu neudělali. Tak jak jedinou kvalitnější mapu jsem našel tady tuhle. Tak ještě jsem hrál vlastně tam jednu, ale to už hodně lidí hrálo a říkali, kdybych natáčel, tak ať natáčím radši z téhle. Takže bychom mohli zkusit teda nějakou tu sérii, pokud by vám to nevadilo. Já jsem si asi opravdu včera jsem si tu mapu tuhle stáhl. Teď jsem ji rozjel. Trošku tady zkrátím. A zatím jako jsem s tím spokojený. Nevím, co k tomu říct víc. Pokud byste dostali něco na Vánoc, nějaký originální dárek, spojený třeba s farmářstvím, se zemědělstvím, tak to klidně pošlete tak to klidně napište do komentářů. Aspoň se pobavíme. Tak když na naši stránku psalo hodně lidí, tak většinou psalo, že dostali farminky 15, nečekaně a takové věci. Klidně se pochlupte. Já bohužel jsem nic nedostal takového k farmingu, jsem dostal jenom věci, které jsem nutně potřeboval. Nový telefon a takový kraviny. Opět jsem se nepodíval na čas, kdy jsem začal natáčet, takže vůbec nevím, jak to video bude dlouhý. Pokusím se ještě sestříhat nějak upravit ještě do dneška.
aby byl na YouTubeku. Prosím, ale potřeboval bych vyjádřit váš názor, jestli v tom mám pokračovat i v téhle sérii, nebo jestli se mám na to vykašlat. Potřeboval bych nějakou odezvu, protože když nic nevím, tak ono se to dělá taky těžce. Mám bažinu. Aspoň vyjádřit svůj názor tím lajkem, nebo to napsat do toho komentáře. Pokud se to líbí, tak buď napsat to do toho komentáře nebo dát like. Pokud se to nelíbí, tak klidně napište do komentářů, co se vám na tím nelíbí, abych to mohl zlepšit. Nevím, jaká teďka bude kvalita zvuku. Zatím se když tak předem omlouvám, ale nějak teďka jsem ten mikrofon si chtěl dokoupit, ale nějak na to nezbyl čas. Tak ho právě chci dokoupit až teďka někdy. Pokusit se. Mě když tak napište, teda jestli to mám pokračovat nebo ne. Nějakou odezvu bych potřeboval. A pokud nejste ještě na mé facebookové stránce Farming Simulator 2013, tak se tam přidejte. Název je sice Farming Simulator 2013, ale už tam myslím všichni admini už tam dávají stejně videa jenom z 15. Fotky. Tak tam všichni už dávají jenom myslím z 15. Už tam myslím nikdo nezůstal věrnej 13. A řekněte, není to krása? Až tak jezdí v traktoru. To je prostě pohodička. Tady musím bát vůbec, jak tady ten Deutsche Fahr vypadá. Já jsem ho ještě teďka ho opravdu řídím tady toho Deutsche poprvé. Abych vám ještě ukázal, co jsem si koupil. Co tady mám za mody, tak tady mám vlastně jenom dva. Jenom jsem na zkoušení zkoušel toho Ariona 650. Ten se mi nějak moc extra nelíbí. A myslím si, že to je myslím ten předělaný z těch 13. To je od těch českých vývojářů. A nevím. Pak jsem si stával z originálních stránek, myslím Farmingu. Je toho Deutsche Fahra. Ten taky není vůbec špatný. Na tamté mapě předchozích, na které jsem hrál single player jenom bez natáčení, tak jsem ho použil docela často. No, tak měl jsem tam myslím na všechny práce. Prostě docela mě chybí optimizátory zatím v těch 15. Čekám, až tady někdo dá nějakého hezkého zatora. Pokud by někdo z vás, kdo se dělal na to video nebo jen na facebookové stránce, si chtěl třeba se mnou zahrát multiplayer, tak to klidně můžeme zkusit. Neříkám, že to vyjde, protože opravdu nevím. Má hra je docela hodně náladová. Někdy to opravdu fakt rozjede bez problému. Že utáhnu hru normálně. A i když je tam třeba 4, 5, 6 lidí, tak bez lagu, ale někdy to zas neutáhnu, prostě mi ta hra spadne, a i když jsou tam jenom já s kamošem. Trošku zarovnáme.
pro ty, kteří ještě nemají tady tu mapu, tak jim ukážu, jak tady vypadají ty pole, všechny. Myslím, já nevím, aby jsem se přiznal, tak jsem nehrál check mapy Beat Sophie V2, jsem hrál jenom chvilku tu V1, takže nevím, jestli tady je úplně to samý, jak ve 13 ta mapa, ale myslím si, že asi ano. Tady jsou čipry opraveny jenom všechny ty chyby, což je taky hodně dobře. Takže já si nemůžu stěžovat. Mně se zatím tady ta mapa docela hodně líbí. Viděl bych to tak, že tady to pole asi budu dodělávat za kamerou. Pak to třeba v dalším videu můžeme nahrnout. Slisovat. Potom by měl třeba siláž nebo něco. Pokud by se třeba potřebovali poradit, neříkám, že tomu farmingu rozumím úplně expert, ale pár hodin v tom mám už nahraných a takový základy jako bych v tom měl mít. Říkám dopředu, mody vytvářet neumím, takže se mě neptejte, jestli bych vám vytvořil něco. Takže na to já jsem úplně levej, na to bych spíš potřeboval pomoct já. Protože se chci to naučit a třeba bych i, aby mě někdo poradil a pomohl, protože potřebuji udělat dát na nějaký určitý stroje nějaký nálepky a popisy, nebo třeba nějaký logo firmy a takový. Pokud by to někdo uměl, tak se třeba i mě ozvěte, strašně byste mě s tím pomohli. Ale pokud by třeba někdo potřeboval poradit s něčím, tak se klidně nebojte, napište mi třeba na facebookovou stránku, která bude určitě v popise videa, nebo můj na osobní Facebook, ten bych tam měl mít asi taky v popisku. Pokud tam nebude, tak mě klidně napište do komentářů. Když napíšete na osobní Facebook, vám okamžitě odepíšu, a pokud na stránku, tak buď vám odepíšu já, neříkám, že okamžitě, ale odepíšu vám, anebo vám odepíšu nějaký jiný admin. Ale prostě nás aspoň tam pište nějaký normální otázky, a ne třeba odkud jsme si koupili tu hru, za kolik a takový. A to existuje třeba i Google, napsat si Farming Simulator 2015 cena, nebo jít na Heurek, nebo na něco, nechci dělat reklamu na něco, ale jenom si stačí napsat do vyhledávače cena a pak se pak, kde to je nejlevnější. A když napíšete na ten osobní Facebook, tak neříkám, že na 100% vám do 3 minut odepíšu. Já tam nejsem furt. Zde mám i svůj osobní život. Takže třeba když budu někde s kamarády venku nebo něco, tak vám asi neodepíšu. A když tam budu, že jsou online, tak online být můžu, ale na tom Facebooku nebudu hodno. Děkuji, chtěl bych vám poděkovat i za to, že už je vás tady tolik, počtu odběratelů. Já jsem vůbec nečekal, že tak půjde nahoru. O to strašně mi vyskočilo potom, jak jsem udělal těch pár videí, ne let's play, ale ty druhý, jak jsem jenom natáčel to a hodil jsem do toho nějakou písničku, což mě docela taky bavilo, strašně moc. Ale je to docela, pro mě je to hodně časově náročný.
Ono se to nezdá, ale to jedno video mě docela hodně obralo čas, ale zase mě to bavilo, co bych pro vás neudělal. Potřeba bych i, jestli mě sleduje někdo, kdo rozumí trošku natáčení a něčemu, tak bych i klidně potřeba poradit v jedné určité věci, které docela ne tápu, ale potřeba bych poradit v pár věcech, pokud se teda někdo najde, aspoň kdo tomu trošku rozumí, v natáčení videí a v takových věcech, v upravování, tak mě prosím vás napište. Strašně byste mě moc pomohli. Protože já teď potřebuji něco udělat a vůbec nevím jak. Viděl bych to asi tak, že bych to tady doseču, ještě pojedu jednou dolů a nejspíš to asi ukončím. Pak to tady doseču po screenu. Myslím si, že další ani louku začínat nebudu. Takže vezmu nějaký nahrnovák. To nevezmu naraz. Škoda. Vezmu nějaký nahrnovák, nahrnu to a to nejspíš asi taky budu natáčet. Pak to buď selisujem, nebo to dáme do silážní jámy. Pardon za menší střih, ale chtěl bych to tady asi vážně ukončit. Tak se vyjádřete, jestli tu novou sérii ní mám pokračovat, anebo jestli radši ne. Vyjádřete teda svůj názor lajkem, odběrem, byl bych strašně rád. Tak děkuji a zatím naschle.